vlastně můžeme to rovnou vidět. A je to Warlock proti Paladinovi. Od Mirryho vidíme Paladina, od Daniera vidíme Warlocka. A vypadá to, já bych řekl, že tak to vypadá spíš na Maligos Warlocka. Po toho Azul Drakea bych řekl. Já ještě to. Jako, já si myslím, že jakož vidíme toho Abyssive Sergeanta. Vidíme toho Abyssive Sergeanta, vidíme toho Biggie Mantra s tím Abyssive Sergeantem, jo. Vidíme toho Draka, já bych čekal, že to je Maligos. Ale Maligos s jedním Abyssivem, dva Biggie Mantry a tak dále. A popravdě v této matchupu, pokud Paladin nebude velice rychlý, tak co se může úplně jednoduše stát, je to, že Warlock prostě, jakmile se dostane tak těch 6, 7, 8 many a není mrtvý, tak prostě ten matchup vyhraje. Přesně tak. Tak, na druhou stranu tady od Mirryho vidíme teda, že má docela rychlou ruku, vidíme tam to Secret Keeper v prvním kole, vidíme tam ty dva miniboty, kteří jsou docela fajn právě kvůli, proti AoE removalům a tak dále. Daniel si teď líznul toho Dark Peddlera a jelikož má coinu, tak má na výběr toho Peddlera zahrát, aby kontestnul právě toho Secret Keepera. Přesně tak. Rozhodl se tak neudělat, já si myslím, že to je určitě v pohodě, protože tam by stačila jedna jakákoliv secreta a najednou Dark Peddler by umřel úplně zbytečně. Přesně. Takže tady byla spíš taková ta víc safe play od Daniera, není se tam čemu divit, což na druhou stranu a Mirry mu dal šanci zahrát toho minibota a vidíme tady, že Daniel má na výběr mezi těmi třemi kartami, které si může vybrat, má novou kartu Miss Sir Finley Mergleton. Což je pro mě velice, velice fajn karta, ale ne úplně pro tady ten deck, protože ty jako, no ty si chceš nechat tu Hero Power, co máš. Přesně tak. Tady přišel ten Secret, který je dost dobrý pro Mirryho. Přesně tak, jak říkáš, protože ten Secret, nejenom že buffne toho Secret Keepera, ale ještě vlastně dává nějakou obranu proti minionům a tady se trošku divím, že Mirry vlastně se rozhodl, že budou to tradeovat tím minibotem. Tady já si myslím, že kdyby Mirry chtěl, tak se může úplně v klidu rozhodnout prostě buď to netradeovat vůbec, nebo to aspoň netradeovat jenom tím Secret Keeperem z toho důvodu, že takhle je trochu víc náchylný na Hellfire a kdyby tam ten Hellfire byl, tak Mirry nemá jak to follow-upnout, on nemá v ruce Shedra, že by tam prostě ho tam potom mohl hodit, on nemá v ruce nějaký ten board, který by si mohl udělat jednoduše. Tady ale na druhou stranu vidíme Avenge, což zase buffne Secret Keeper. To je taky další dost dobrý drop. Uvidíme, že tady dál bude obehrávat Mortal Coilu. Obehrává. Vypadá to tak, že bude obehrávat tu Mortal Coilu, přesně tak, jak říkáš. Rozhodl se, že prostě nebude dávat Secret Keeper, nebude tradeovat tím Secret Keeperem právě z toho důvodu, kdyby náhodou ta Coila tam byla, tak nebude dávat, ztratil by 3 damage, Mirary. Přesně tak. Takže z toho důvodu se rozhodl, že to takhle neudělá. Já tam zase hodím jenom rychle zvuk, ať to tady máme. Zvukové založené. A teďka Daniel nemá to vůbec. Takhle, nemá to ani tak nějak špatně, ani to nemá dobré. On teď může se rozhodnout, že bude hrát něco jako Blackwing Coraptora s coinou, zbavit se okamžitě nějakého toho boardu. A jeho problém, co tam je? Je to, že tam je jak Noble Sacrifice, tak je tam Avenge. Ty secrety jsou největší problém pro něj. Přesně tak. To jsou ty nejhorší secrety. Uvidíme někom, co nebuffuje ta Avenge. Buffne to ideálně Secret Keeper nebo dva. Vlastně druhý nejhorší outcome bych řekl. Asi druhý nejhorší outcome, ale není to až tak stále špatné. Tam prostě si jenom nechtěl, aby to buffo tu jedna jedničku si myslím. Aha, přesně tak. Takže Blackwing Corruptor zabije toho jednoho Secret Keepera, zbaví se ho z boardu, ale Mirry má dost dobrou board a top deck to vůbec taky není špatný. Protože on teď má Shield Midibota, který má Divine Shield a ještě ho buffne. Velice, velice dobré. A no, tady je setup na to scrolletal, to je one of lethal letko na boardu. Což znamená, že Daniel teď on to bude muset nějak asi obehrát. A to bude dost těžké, on může se rozhodnout, že zahraje něco jako Twilight Drakea s Shield Bearera, což Shield Bearer prostě potankuje těch 5 damage, což není vůbec špatné. Navíc pokud by tam bylo něco jako True Silver nebo Konsekračka, tak furt oponent nemá lethal. Takže tam to není, myslím, co řešit a
Bohužel ten Black Winkrap, já si myslím, že tady není náplej. Potřebuješ setupnout no. nějaký board, aby si mohl clearovat tím minionem příští kolo a něco dělat, ale dva Mysterious Challengery a ne vánoční stromeček. Ještě pět secretů. Tady já to nevidím moc dobře pro Daniela, já si myslím, že to je přesně to, co jsme říkali. Tady Paladin potřebuje být rychlý. A pokud je rychlý, a ten Warlock, ten Maligos Warlock nemá AOE removal, nemá ten board clear a právě v podobě Hellfireu, Shadowflameu a tak dále, tak se může stát přesně to, co teď tady vidíme, a to je to, že Daniel prostě umře v šestém kole. Přesně tak, no. Na agresivní board od Mirariho. Tady už asi není žádná cesta, jak se z toho dostat. Tady asi jenom otestuje secrety. Každopádně stejně je zná nejspíš. Může ještě zahrát Biggie Mantra, pokud to buffne jedno z těch třech minionů. No. A to je asi tak jako jediné, co může udělat. Tady vidíme teda, že to buffo tu 6-6. No. A Daniel se rozhodne tady pro konsít. Rychlý konsít. Tady si myslím, že nebylo moc co dělat. Přesně tak. Já jsem se úplně jistý tím pickem, hlavně toho Maloka. Jestli to bylo ideální pro Daniela. On se počítal s tím poleně paladinem. No jako já kdybych hrál Maloka, takhle záleží, jakou verzi hraješ, ale já třeba hraju hodně defenzivní toho Maloka právě, abych ty paladiny úplně farmil na tom ledru. Takže pokud věděl, že bude opět hrát paladin, tak já bych se tomu ani nedivil. Jakože to je v pohodě, ale záleží na té verzi, no. My jsme tam viděli, hlavně jsme viděli od Daniela, že měl trošku smutnou ruku, že neměl žádné, vlastně měl jednoho Dark Peddlera, to bylo celé. Co se týče toho, ta Dark Bomba na removal, kterou normálně chceš, ne, jako nechceš jí normálně moc hrát, ale proti tady tomu matchupu někdy jí potřeba hrát je, tak ta mu přišla až moc pozdě. To nebyl žádný čas na nějaký kombo s Brennem nebo tak prostě. A umřel velice rychle a dostáváme se do dalšího meče a to je Paladin proti Paladinovi. A jelikož tam vidím toho anti-gealbota, tak bych očekával spíše, že Daniel bude hrát nějaký midrange. Určitě. Onrady ho tady vidíme docela v pohodě ruku. Tady prostě chybí jenom nějaký ten jedna drop. A druhý minibord je taky dost dobrý, protože prostě můžeš vykojinovat hlibord presence. Tak přesně tak, jak říkáš, tady ten top deck toho druhého minibota tu play dělá velice, velice jednoduchou a to znamená coin minibot do dalšího minibota. Nadir na druhou stranu má taky minibota. Ale přece jenom dva miniboti jsou silnější než jeden. No. uvidíme. A proč se tady Mirari rozhodne? Já si myslím, že tady asi není důvod. Je tady důvod. Kvůli Master for Battle, teď mi to došlo. Tady 100% asi chceš procnout právě ten Divine Shield. A Daniel teď má na výběr, že může zahrát to Aldor Peacekeeper, hlavně z toho důvodu, aby získal board. A taky díky tomu může získat jeden trade úplně zdarma. Ten si myslím, že asi nejspíš přijde. Protože tady důvod nechávat si toho Aldora je prostě nějaký blessing nebo nějaký právě až ten vánoční stromeček. Nevím, úplně se mi to úplně nelíbí. Každopádně tady vidíme hodně silný Dromastru. Hodně silné Dromastru a to je přesně to, co chceš slíznout ve třetím kole, když hraješ Paladina. Teďka vlastně ani konsekračka by samozřejmě byla asi nejlepší draw pro Daniela, ale i ta konsekračka nevyklíruje celý board. A další minibot není úplně nejhorší, ale už je na to trošku pozdě, protože Mary získal na board ty jedné jedničky. Já si myslím, že přesně. To, že nezahrál minulé kolo Aldor Peacekeepera, ho teďka bude stát dost tempa. A tempo v této meči je to nejdůležitější. Jo, souhlasím. Tady vidíme možná trošku menší misplay od Mirariho, že mohl mít o jeden život víc, ale to není až tak důležité. Vidíme, že zahraje Shredder a prostě to faceuje dál. Teďka kdyby Daniel měl nějakou schopnost se zbavit toho boardu, což ten Belcher není vůbec špatný proti tomu boardu. Ten Belcher je nejlepší, asi nemůže zbavit vůbec. Přesně tak, jak říkáš, tak Mary na druhou stranu nemá toho tolik, on tam má teda ty secrety, má tam tu competitive spirit, která je dost důležitá, ale to dá Danielovi ještě další kolo času se třeba dolíznout do té konsekračky, která by byla schopná vyklírovat ten board a pak by ty secrety byly dost zbytečné. Já si myslím, že tady asi přijde něco jako trade shredderem, uvidíš, co ti padne. A tady to je hodně nepříjemné, tady vidíme trošku PJ Saltwell plate od Mirariho, protože tohle bude znamenat,
že Mary ztratí všechen board, který doteď měl. Ale na druhou stranu to není až tak strašné. Z toho důvodu, že Danier teďka cokoliv, co Danier zahraje, tak a taky umře. Takže Mary furt bude určitě první, no, který bude mít ten board presence. Jenže Mary ho nemá moc na ruce. Takže... A hodit Creeper s tokenem v šestým není úplně ideální to, co bys chtěl. To určitě není úplně to ideální to, co bys chtěl. Tady Danier má ještě na výběr, a krom toho samozřejmě, že může dát jenom Hero Power Pass, všechno umře, tak teoreticky může zadat Justicar. A z toho důvodu, že by mohl získat vlastně tu vylepšenou Hero Power, kdyby místo jedna jedničky za každé kolo, za každou Hero Power dostal dvě jedna jedničky. A to je určitě možnost. Mohl by taky zahrát něco jako Equalitu Master for Battle, ale a proč by si ničil ten IOV removal, který vidíme, že Mary by úplně zničil. Takže tady myslím si, že nic se rozhodlo se pro tu Justicarku. Myslím, že to byla v pohodě play. Myslím, že mi to líbilo. Teda při nějaký Master Haunted Creeper a Competitive Spirit bych očekával. Tak tak, a tady to je dost silná play, protože Mary teď neměl co hrát. On Mary, kdyby teďka neměl ten Master, tak nebo neměl, nenalíznul se třeba něco jako Shredra, tak by neměl prostě co. Ale právě kvůli tomu Masteru, vlastně s pomocí toho Competitive Spiritu, příští kolo bude mít 8 power na boardu, a pak má tu zbraň, a má tam ještě nějaký ten Avenge, a má další drovy, který prostě může si dolíznout něco jako Doctor Six, může si dolíznout další takové ty karty, takové to karty, které přesně jsou tak velice silné. Tady teda přichází Shredder od Daniera, asi společně taky s tím Masterem, což je teda trošku weak play proti Consecračce. A Deface, takže nechce prchnout žádnou Avenge. Vypadá to tak, neprocne žádnou Avenge, ale procne Competitive Spirit. Ten Competitive Spirit procne tak jako tak. A Mary tady má úplně nádhernou odpověď. On tady má ten, tu konsekraci, která vlastně se zbaví celého boardu Daniera. No. Záleží teda samozřejmě, co vypadne z toho Shadra, jestli to nebude další. Kdyby to byl další Doomsayer, tak se ho může zbavit. Tak. Každopádně tady to je v pohodě pro Maryho. Tak tak. Přijel tady asi dva secrety bych typnul, protože chce, no jak jenom jeden. A to je docela zajímavý, play, protože... Vík proti konsekračce. No, přesně tak, to jak, přesně jak říkáš, tady teďka kdyby Danier si líznul konsekraci, tak co Danierovi úplně bohatě stačí je zautočit do toho pavouka a vyklírovat celý board. Takže tady Mirror se rozhodl proti té konsekraci nehrát, i když on to dává smysl. Kdyby, kdyby Danier měl konsekraci, tak už ji zahraje. On určitě ví, že ji nemá prostě v těch pěti kartách, co měl. Akorát, že nehraje okolo té konsekračky prostě z vrchu. Z toho top takže... deku. No, z toho tak. Tady teďka Danier má víc možností. Danier se může rozhodnout něco jako pro Tyriona, může zahrát něco jako anti-Gilbota. Tady ten útok, nevím, jestli se mi úplně líbí, z toho důvodu, že procne právě tu Avenge, okolo které hrál hezky minulé kolo. Úplně nevím, co zamýšlím. Teď... No, ono, jak se to vezme vlastně, protože on ten... No, nevím, jestli mi teď... Ten Tyrion je tady dost smutný. Ten Tyrion je tady dost smutný, ještě navíc ta repetence, která z něj udělá právě jenom 6 jedničku, není úplně to, co chceš, a plus tady ještě ten Nightjuggler, který dává šanci a střed do toho... Nice. Tady ještě teoreticky, pokud chce, tak může... Jako mohl by to ještě vytvívat Creeperem. 11, 12 damage. Neměl by to být. Takže ten moment, když ho prostě Daniel zaútočí bez Ashbringerem bez toho, aniž by se vyhiloval, nebo položil nějakého miniona, tak prostě umírá na tu 2 jedničku plus juggle. Jestli něco by se mi možná líbilo trošičku víc, kdyby Mary přece jenom, jak jsme říkali, minulé kolo neměl taky konsekraci, protože kdyby tam měl, tak ji zahrál. A tady by se mi možná líbilo od Maryho, kdyby si rozbil to Hound Creepera. Dal vlastně Danierovi 2 damage víc do facey, Danier by byl jenom na jednom životu, takže i kdyby tam byla konsekračka, tak potřebuje k té konsekračce přesně anti-Gilbota nebo Belchera, aby ho to zachránilo. Co tady rozhodl tady neudělat, má tady Danier teďka to anti-Gilbota má k tomu Aldor Peacekeepera, ale bude to stačit, aby přežil, každopádně když zabije to Jugglera, nebude. Vlastně my tam vidíme, že tam ještě Noble Sacrifice, takže tady není nebude moc co řešit a Mirari to tady vyhraje svůj druhý meč, svůj druhý vlastně, druhý meč tady toho zápasu. Druhý meč tady toho. A druhý meč tady toho zápasu a dostává se do top 4.
Tohle bylo docela zajímavý hry. Mirady měl v obou hrách docela na hodně nadprůměrný drop. Hlavně tady tu hru prostě dost rozhodnul ten top deck.